je Blbeček, zdraví vás váš Límeček a vítejte u nového videa z Minecraftu. Dneska jsem tu zase s Hojbes. Nazdar, nazdar. Hrajeme hru Hide and Seek na serveru MacLitan a vidíte, jsem dýně. Já jsem crafting table a už a nechci tu dýně na hlavě, protože je to fakt hrozný, protože nic nevidím. Ježišmarja, to nedomyslel. Oh, secret, secret, pomoc. Jsi v dýně? Jo, jak vidíte, jak jsem... Dýně, slyšel jsi, abych za rok, počkej na mě. Už je po mně. Jak jste mohli vidět, tak jsem... takže, tak mám skin. Jo, jste mohli vidět. A doufám, že mě nenajdou. To na to se kouká blbě, fuj table. Límečku. Bafiky bál! Jo, někdo! Nějaký člověk! Ty krásu. Nenápadná dýně tam prostě. No ale já jsem se strašně, já jsem nikoho neviděl, že jo? Bafiky bál! Jak to věděla svíňa? Protože tam byly minule, víš? No a co? No, no a B. B. Co tu všechno můžeš být? Nevím. Crafting table, dýně. Všechno. Hrací skřínka. Můžeš tu být čestka? Ne. Můžeš být sláma, můžeš být diamond, orečko. A jak to můžeš vidět? To se všechno byla totiž, víš, když jsem tady hrála. Jo, jasně. No tak tady hledat fakt nebudu. Já taky nehledám, a tady jen tak skáču. To já zase ne, to já zase hledám. Kde seš, Pipi? Jo, mě. Pipi je v knihovně. Já ti nebudu říkat Límečku, já ti budu říkat Pipi. Říkej mi, jak chceš, hlavně ne jméno. Okay. Jak už se několikrát stalo, že? Že jo, redstone blok můžeš být taky, ano. Jaj. Tak to je až do malouští. Co? Pojď se podívat na mnou. A kde seš? Jsi na tom spawnovacím místě. Už běžím. Kde jsi? Ježiši, už se řítím. Nevidím tě. Blok! Jdu na něj. Tebe jsem tě. Jsi no, tu? Tak se je rostom louští. Dívej se, jak je to rostom louští. Jo, tady jsem byla takhle schovaná, zatím tak tu jsem tady. Jo, no tak to bylo fakt hodně nenápadný, ne? Jo, ale fakt mě nenašli. No, já vidím, že jsi živa. Teda, že jsi... Aha, já jsem... Ale dříve, když jsem hrála. Jo, jasně se vymlouvá. Šmary, radši mlč. Tady nahoře už jsi byl, tady bývá hrozně moc těch schovaných. Nahoře jsem byl. A našel jsi někoho? O, nět. Nět gut. Nět gutalax. Tak. Je dobrý ty arény fakt jakože znát, jak co vypadá. Díky tomu jsem vyhrával na Survival Games třeba. Hodí. Pipi, běž před vilu. Ježíši, no to je jedno, já to vystříhnu. Já se to nemůžu, ježíme, já tak spolu celou dobu mluvíme, já furt můžu jménem a najednou prostě musím Límečku. No já si taky zvykám, že ti říkám pohybesí, když jsem tě ještě neoslovil. Mě úplně ale jedno, že mi budeš říkat mě jménem, když mi to jakože nějak nevadí. A což to je možný, ale... Dýně, tady jsem jednula na šamelou. Oh. Hele, pojď mě kryt. Ne, nejdu, já jdu pro ten lapis. Pro jaký lapis? On tu běží lapis? Ne, já jsem ho viděla, musí vylíct z okna, víš? Cože? Ale nevím. Nevidím ho, teď, musím na druhou stranu. To tě nějak nechňápu. No prostě nahoře vyjela s rozbitým oknem lapis lazuli. Mně stačí říct lapis, já lazuli nemusím slyšet. Čau, a je ten furt? A kde je? Já už ho nevidím. Hele, Fojbes, tam je, já ho vidím. Je pod tebou.
Je tam místo na dva bloky? Jo. Ty mám tam zkusit skočit? Jo. Ale neskočíš to. Ty vole, tady už, sviňák. Já jsem na ní došák, já jsem do něj bouchl. Jo, dostala bys tam úplně v pohodě. Jo? Hele, tak, jo. Tak jdem na dalšího. Tak co tam je volnýho teď? Čtyrku jdem furt, ta byla dobrá mapa. Já už jdu na čtyrku, tady na čtyrku. Tenhle skin je taky docela pěkný. Mám docela dobrý skin, jestli ne, tak řekněte, napište ne, jsi prostě dokonalý. Jestli ne, tak napište do komentářů a já si ho když tak změním, já... Hej, taky si udělal sourozenecký tag, ne? To bych musel být vloger. Nemusel, ale nechci. Ty seš, ty ani nechceš dát fotku, jak jsme si to těpali do pekárny, tyjo, tak... To bych musel začernit tu tvoji tam klidně nechám. Proto jsem měl udělat skáč, jak skáču z té lavičky, nebo kafenka skáče z lavičky. No, to je možný. Ti když jsi prostě pošarej fotograf a nevyfotíš to, no tak... Ježišmarja, to je pošarnou foťák. Ona to strašně pozdě fotí. Jo. A nebo si nevyskočila? Já říkám, co byl ten lapis. Jo, a kudy jsi tam dostala? Tak pojď nahoru po schodech, ty jsi TNT? Jo. Tak jdu za tebou, kde jsi? Na okně, ve okně. Už tě vidím. A tady jenom jsem se sem vlezeš. No a kudy? Jsem tam. Já ne. Já jsem tam vlezla ze špatný strany, to je jedna, už tady zůstala. Jde po mě! Já jsem spadla, kurva! Jo, to je na místnost. Pomoc, jde po mě, bože, ujádej, ty už, já jsem ještě na ten vlada. Hej, ono, pod tím mostem je voda a tam máš ten... Blik. Tam má, fuj, já jsem se zachránil. Ty jsi teď v té místnosti dole? Ne. Jsem utíkla zpátky na to okno. Jo. Já se tam zkusím nějak dostat, jestli mě nechytne nikdo. Zkusit to můžeš. Jsou venku někdo? Se spíš bojím, jestli není někdo vevnitř. tak ono vidíš Nicky, že jo? Že by seeker? Jo. Ale on už je ve okně, to je v pohodě. Co je? Kurva! Jsem mluvící furnace, brrrr. A nemám tě rád. Fuj, je tu... Já tě smědný na útěku! Odešel. A nejde ještě umřít, bože můj, utíče. Fuj. Odešel. Už jsem umřel. Jsem se schoval v té místnosti a vlastně, co máš to okno, jak jsme skákali ven, tak tam jsem schovaný. Děkuju, že jsi mi to řekl, já jsem právě seeker, víš? Aha. No jo, no. Se občas nekoukneš. A jsi furnis, jo? Ne. Jo, jsi říkal, že jsem mluvící furnis, nebo já poslouchám. No co? Jsem knihovna. Ne, jsi furnis. Nebo jsem... Bookshofernis. Bookshofernis. Mě víš aspoň? Sakra, když jsme začali natáčet? Nevím, já tu mám připravený mobil, připravený časovač. Ne, a co kdyby si to spustil? Ty vole. Mám tam nastavených 25 minut. Jsi v té první místnosti u toho okna? Jo. Tak to už se ti přešla. Teď utíkáš, vidíš, jsem ti to řekla určitě. Trošku. Já malinko. Ty jsi už drhl venek, že? No. Kecáš. Já jsem vyskočil z toho okna. Jakmile se otočila zády, ale letěl jsem pryč. Vidíš mě aspoň? Ne. Jsem zalez někam do baráku. Ale ty mě nenajdeš. To je možný, že tě nenajdu. Ale furt na to mám ještě 90 sekund. Co? To nevydržím.
Jdi pryč, síkre! On mě zabil! Jeden hajdr, já jsem byl jeden ze dvou hajdrů, jo, to si děláš sranu. What the fuck? Kde seš? Tak to nevím. Ho i bez, kde jsi? Samořík, ha. Tady bys taky dal schovat, to byla taky dobrá schovka tady. Já hledám schovky, jakože kdybych se mohl. Právě taky, no. Příště schovávat. Právě jsem jednu našla. Jo? Super, to jsem ale magor. Tak. HNS. Co to může znamenat? Třeba... Jo. Čau jsem to. Nekecej. Ne, tady není nikdo. To se dá, to se dá. Čo? Zkouším, ale to tam... What the fuck, co děláš, proč na mě hážíš meč? To já nebyl. Já vím, že ne. To nedám, to nedám, to nedám. Ale... To taky... 3-2-1 tak ne. Tak a teď půjdem na jinou arenu, tohle už mě nebaví. Oni jdou všichni do 4. Pojď, půjdem do 2. Dobrý, jsem ve 2. Jo, dobrý, jdou sem. Jsi ve 2? Jo. Tyjo, já nevím. Kopr mě našel. Hajzlo. Kopr má pěkný skin. Kopr má blbej skin, to je takový ten klasický skin kluků, že jo. Ale já, jako velký průzkumník, víš co? A tady ten, jak se jmenuje, i Eddie, ten v tomhle tom, ten tady, co je v tízdí bugnutej, ten je moc pěkný. Ale to je nejkrásnější, to víš, jo. A kdo? Ty. No to víš, jo, já jsem nejvíc sexy Minecrafták na světě. Jako co? Ty jsi nejvíc podřadná na světě. Jsi svině, ne? Ne, já jsem seeker, to mám za to, to mám za to. Errol měl pravdu. Ty vole, počítala to, ne, musím ven, tady vevnitř bych se ztratila. Errol měl pravdu, karma existuje. Já se ještě bude jiný hřbitov, ne, takový ošklivý hřbitov. No to... Já? Jo! Jo, zabil jsem i Edio. Pojď. Ne, on mi zavřel! Zavřela ti dveře, tohle bylo hezký, kdybych to natáčila já teď. Ne, já jsem to natáčil. Chci hrubá slámo! Tu já za ní drhám jak debil! Hele, já jí teď třetí dračí. Já udělám, že za ní neběží. Ha, tu máš, tu máš. Ona mi zase utekla. Oh my god, a co? Tyhle, nějaká rychlá sláma, ne? Mám malý nožičky. Dělej! Ty ti zavřel! Já jsem to si viděla, jak ti zavřela, no? Ty tyhle, tak celou babu jsou to, tak hlavně mi nezavíry. Už mám, už mám, už mám. Teď tu mám dva bloky před sebou, co utíkám. Už mám, už mám, už mám. Sláma mi to dotýká, úspěšně. A sláma běží ven, to si těch dveří, wow! Jsi úplně hotový, já ti říkám, že vidím přímo na ty dveře a stojím tady a ty mě prostě nehledáš, když se nehybu. Ne, ty utíkaj! To má bost! Chytí! Ty mě vracila, papere! Kolik máš hapeček? Dvě? No tak teď mě
Jde nám to. To bylo dobrý, to bylo. Já vidím blok! A to kde? Já nevím, kam zaběh, jestli běžel sem nebo kam. Tak ty vole. Asi ven. A kde jsi? Co, kde jsi? Ježiš, hledám ten dřevěný blok. A kde jsi? No řeknu, hledám dřevo. To není ty. Dřevo. To je ten blok. Já jdu do baráku. A uvidím, zda tam není něco. Něco. Hej, Demian, ty jsi v baráku? Límeček. To je jedno, ty jsi v baráku? Jo. Tak pojď do baráku, nevidím tě. Jsem v baráku. Tak pojď za mnou. Proč? Protože to říkal. Jsi smyslela, co? Co? Tak ještě jednou potom, jo? Takhle si se mě dělá čouvky. Radši, když jsi neschopná, neumíš prostě proběhnout zavřenýma dveřma, mama, no tak co? No tak, přece nejsem ten? Jak jsem mu říkala? Běháš za mnou aspoň? Ne. Jsi dost ne. Jsem u svatého oltáře a jdu přednášet svatému Nočovi. Nebo já jdu na modlitbu, já jdu na mší, moment. Za svatého Noče i ducha svatého. Ty pojď za mnou. Proč bych měl jít za tebou? Že to co? Jestli ze mě budeš dělat čouvky. Já proběhnu s druhýma dveřma. A pro příště je otevřu. Jak stala totálně nečíka, vždycky na to sláva, teď ty dveře. Co je nějaký blok? To se ti budu ještě dlouho smát, kámo, tyjo. A co? Blok sláma nahoře, na střeše, tady na stromě. Jak se tam dostal? Ne. Tady nahoře. Ne. Kde jsi? Kde? Kde jsi dva, na dvojku. Dvojka? Okay. Nebo na jedničku. No tak ty vole. Nebo počkej, půjdu tam, kam jdou ostatní. Jo, na jedničku. OK. Oni sem chodí všichni, co chodí s náma normálně. A. Tak jo. Ježiš, já s tím budeme tak dlouho spát, protože ta sláva vždycky Natáčíme zhruba. Já vždycky, když říkám zhruba a řeknu třeba 15 minut a natáčíme třeba 20, jo, už teď je. No, když jsi se ptal na čas, tak jsme měli na Skypeu 42 minut a máme 56, takže zhruba 20 minut už já se možná můžu natáčet, ani ne. No, já jsem když jsem se ptal, tak bylo 30, jo. Je 40, což je 10 minut. Plus tak 8, 9, což to je... To ne. No dobře, stejně. Po téhle aréně už to ukončíme. Tak co, kde jsi? Teno. 2, 1, bum. Já jsem zase síkr. Když tady se nedají ty koní půdy ven, co dělat? Srandu, že se nemůžu dostat ven. Bloky! What the fuck? Blok! Já ho viděl. Já jsem tě viděl! Notebloku, počkej! Neskákej tady přes ty věci a počkej na... Furnace! Ahoj, Furnace! Ahoj! Já budu čekat, až tu něco proběhne. Ne, to ne. Kouknu a běží. Pop. Jo, tady jsem nemohl skoro. Ne, jsem nechoď! Au! Jako já? Ne, to bylo na jinýho. To už nikdo nebaví. On ti někdo mlátí? Jo. Já ho zmlátím. Hele, blok, jde přímo proti mě. Ty ten se otočil na místě, ty. Už jsem umřela. Pojď sem, bloku, pojď sem. Proč dřeva tak rychle utíkají? Ty, oni tu jsou dva hezky, super. Oni se dva schovávají ve vodě, ne? Co to je, tohle? Nechci zabavit Eddieho. Kde seš? Nevím, někde u ohně. U ohně? Tak tam zůstan. Nezbívej si. Hrozně.
Už jsi mě našel u ohně? Ne, jdu k ohně. La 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 la. Už jsem u ohně. La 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 la. Nejsi. Jsem u ohně. Nejsi. Diváci mi potvrdí, že jsem u ohně, teď jsem u druhého ohně. No, tam jsem já. Jdem si hrát na toho, na ohnivá kmena. Mám ohnivé fáro, teda háro. Kde seš? Neřeknu. A já tě vidím, ale nevidím nic přes ty plameny. Hejde, musíme najít nějaký felky, kam se budeme schovat. No, já bych jeden měl, když budu meloun a knihovna. Knihovna. Aha, čau. Pak bych mě ještě ne. Ale ty jsi jako těch melounů tady nevšiml, jako... Nebo co, jako? Jako co, jako? Jako co, jako? Ve vodě nikdo není. Tam už jsi mě zabil. Já vím, jsem tam byla s tebou. Nebyla. Jo, jo. Jdeme kadit. To by to nestačilo dneska už. Ještě ne. Tak, zabereme. Jsi se fakt neposral, kámo. Tak jo. Plavu. A jdeme dál. Nic moc. Tak, jdeme dál. Podle mě bude renderování tak na 30 minut. To. Nic, já se s váma... Já už nemám popcorn. Já se s váma tady rozloučím u ohýnku. Ne! Jo. A co já? No tak pojď k ohýnku. Na sestru jako sereš? No ne, doslovně, ale jo. Já nevím, kudy se mám dostat dolů. Ježíš, dělej. Takže... Já děkuji, že jsi si schodil. Ne! Jseš pode mnou, teda nade mnou. Divo schody dolů. Já žádný schody právě nevidím, ale... Divo schody dolů. Jste tam to oběhni, teď tam nějaký schody, já dělej. Ježíši. Schody, víš, jak vypadají schody? Běháš tady na demo. Víš, co já jdu za tebou? Já tady žádný schody, já vás nemám. Ty vole. Pojď mi naproti. Už se snažím. Pojď mi naproti. Ježíš, kdyby se mi nebagoval Minecraft. Jsem to našla. Děláš se mi srandu. Už jdu k ohýnku. Že se to hrozně bukuje. Už jsem u ohýnku. Proč mi píšu se, prej, pojď, jestli jsi mě neviděl. Hele, já jsem u ohýnku. Já už běžím k ohýnku, tady je jeden ohýnek. Druhý ohýnek. No, ty konečně. Takže já děkuji, že jste si schlídli tohle super video. Sledujte mě dál, dejte like, odběr, co chcete. Nestíhneš to. A to je teda škoda. A loučí se s váma teda Límeček a... A Kazenka! Neboli Chojbes. A... Jo, milovaná sestra. A tím se s váma loučím, takže ahoj. Pa, pa. Pa, pa.